společnosti Dům u Černého koně pro dvouleté koně na 2000 metrů. A třetí dostihce na společnosti Dům u Černého koně byl odstartován. Hned po startu se ujímá tento dostup Golden Ton. Dále Kengi, Elbut a Sambra na třetím, čtvrtém místě. Azbuk se posouvá do středu, pole uzavírá dvojice Taiči a Lemzdol. Oni poprvé v oblouku před cílovou rovinou. Dostih je tedy na trati 2000 metrů. Golden Ton v čele dostihu, Sambra na druhém místě. Třetí Elbut v tuto chvíli. Následuje Azbu, Změšku, Levindel, Taiči a v této fázi dostihu, kdy koně poprvé točí do prostoru cílové roviny, tak je na poslední pozici Kengi. Takže koně mají za sebou první zhruba čtyřstovku z dostihu a ve vedení je Golden Ton ze stáje Rabitrovi Štěpánov, sebe má žáka Davida Lišku. Na druhé pozici Cvála, dvojice Sambra a Elbut. Dále to Azbu, Měšku, Levindel a následuje dvojice Taiči a Kengi. V tomto dostihu dvouletí hodně vyrovnaný Golden Ton stále v čele. Golden Ton, Elbut a Sambra, Změšku a Zbuk. Dále Kengi, Taiči a Levindel. Na začátku protiverové rovinky stále velmi slušné tempo. Golden na druhé pozici stále dvojice Sambra a Elbut. Tato dvojice se tam střídá na druhém, třetím místě. Dále Azbuk, Kengi na bariéře, Změšku Levindel mírně ztrácí Taiči. A konci po protiverové rovinky stále vedení Golden Ton. Na druhém místě je Elbut. Sambra třetí, Levindel čtvrtý na páté pozici a Azbuk, dále Kengi a ztrácící Taiči. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a v čele dostuje stále Golden Ton s žákem Davidem Liškou. Na druhé pozici Elbu, třetí Sambra, na kterou se dotahuje zvnějšku Levindel. Azbuk už nestíhá, vypadá to, že nestíhá tu vedoucí čtveřici, dále Kengi a Taiči se ztrátou pole uzavírá. Koně máme v prostoru cílové rovinky, zhruba posledních 200 metrů do cíle ve vedení od startu Golden Ton. Golden Ton stále v čele dostihu, Elbut při bariéře, Azbuk ještě se snaží zrychlit, dále Sambra a Zvnějšku Levindel. Golden Ton v tomto dostihu vyhraje, Golden Ton první na vedoucí Elbut, a ve čtvrté pozici Sambra, dále Azbuk, Kengi a Taiči.